no. Ale leží pěkně. Takový bezpečný. Ale tvoje máma taky nevěděla. Já mám takový pocit, jako, že to je takhle bezpečný, jako že on taky má takový Hlavička je zajištěná. No a jak jsi na to přišla? Já si myslím, jako, že tak jakoby užíváním, ne? No, že prostě jako... Že se do toho dostane prostě dlouhodobým Jako moc jsem žádný knížky zatím nečetla. My když jsme přinesli léku z porodnice domů, tak jsme ji položili do postýlky a vůbec jsme na ní koukali a říkali jsme, a co s ní teďka budeme dělat. Opravdu. A my jsme ji ještě přinesli v pátek vlastně, že jo, sobot, a já jsem ji neměla na pokoji v nemocnici, v porodnici, že jo, já jsem prostě mě ji vždycky přinesli a odnesli. Takže já jsem na ní nešla, já jsem nepřebalovala nic, že jo. A v porodnici prostě mi řekli, tady ji máte v pátek, pozvěte si stršičku na pondělí a my teďka vlastně, že jo, sobota neděla před náma, takhle dítě v postýlce a jsem říkala, tak jsme oba stále to říkali jsme, co s ním bude dělat. A tak já jsem to měla dobrý, já jsem byla v té nemocnici dlouho a oni mě tam všechno ukázali. A měli jste ho na pokoji u sebe vlastně, že to bylo něco jiného. Až potom, ale když nás propouštěli, tak sestřička mě vzala, ukázala mi přebalování, tady ji máte a nashledanou. Jo, ale koupání, nic, prostě já jsem prostě takovýhle věci. To mě neučili, jako jak byla, říkala, že to já vůbec já jsem nevěděla, jak koupat, takže... Ne, ale že vždycky Ládě přijde domů, že prostě na pokoji, vždycky nám je přivezli na kojení, my jsme nakojili, oni nám je odnesli. To abych to nedala. A my jsme se pěchtali zase, že jo, tam jsme měli srandu s ženskýma, za 3 hodiny nám je zase